Svět máš jako na dlani. Zobe ti z něj. Všechno máš na dosah. Skoro se ti skládá k nohám jako v Gulliverovi, ale stejně stojíš mimo, ve svém prostoru. Takže je z tebe jednou ráno, z ničeho nic, voyeur. Haló? Nemusíte nahoru, můžete to klidně nechat u dveří. Jo, dole. Ne. Děkuju. Naschle. Na ten pocit, že ti lidi nerozumějí, jsi už zvykla. Ale jednou za čas toužíš zjistit, jestli se něco nezměnilo. A tak připravíš večeři. Pro přátele. Nevíš, jestli oni stojí, ale to ve výsledku není důležitý. Prostě jim připravíš večeři. Ještě spíš? Natálie, jestli ještě spíš, tak mi pak zavolej. Ale jestli zase nebereš telefony, tak mě nezlob a vezmi to. Potřebuju s tebou mluvit. Ahoj, máma. Lucie má ráda houby a tyhle jsme spolu sbírali v požárech. Chtěla si je dělat hned na ohni, ale ani jedna z nás jsme neměli sirky. Naty, čus. Já jsem měla včera strašnou party a nemůžu se teď na jídlo ani podívat, takže sorry, ale nedorazím. Robert je požitkář a domácí špek od strýce Járy z Vysočiny umí ocenit. Osmažím mu na něj starý chleba na krutony, ale neřeknu mu to. Čau Natálie, to mi nevěříš, co se mi stalo. Vyjel jsem si s kámošima do hor na vandre a nějak jsme se ztratili. Tak to k tobě dneska na večeři nestihnu. Ale příště je to tutovka. Dokazuješ sama sobě, že umíš otevřít dveře do svého světa, ale jaký to má smysl? Věříš, že lidi, kteří s tebou chtějí být, si k tobě cestu najdou? Luci, znáš rok? Roberta 14 let, ale od té doby, co jsi se přestěhovala, si ho viděla dvakrát. Ivan, ten by tě chtěl vídat od rána do večera, ale sama víš, že jednou za týden při dvojce bílýho to stačí. Ahoj Natálko, tady Ivan. Promiň, ale pozval jsem do kina svoji kolegyni z práce. Ona jindy nemůže, jenom dneska. Uvidíme se v pátek na skleničce, jo? Mělo by mi být smutno, ale není. Nic se nezměnilo. A to je vlastně dobře. Město, co mám tady jako na dlaně, je pořád stejně blízko. Narodíš se sám, umřeš sám a mezi tím si to uděláš hezký. To je všechno.